jako sestra jezdím hlavně proto, abych předávala nějaké informace o ochranných prostředcích, jak je oblíkat, jak je sundávat, protože tam často ty lidi tápou. Vy si pak dáváte tu druhou vrstvu a nestane se vám, že třeba při nějaký té hygieně, jo, když to tady budu mít takhle procpaný, jako to, že to sjede nebo že se to vyhrne. Vždycky chceme si jít projít jednotlivý místa a tam vymýšlet, jestli tady zavedeme čistou zónu, tady zavedeme špinavou zónu, jestli to vůbec nějak jde, co budou dělat, mají už nějaké místnosti pro karanténu. Pro ně je to první, mám pocit, možnost, kdy oni mají možnost to konzultovat, ty opatření tak, jak je zavádějí, a můžou to konfrontovat s někým, kdo má externí perspektivu. Tudy by mohlo probíhat zásobování jídlem, kdy zase tady by byla nějaká rohožka dezinfekční, z výtahu by přijel vozík. Když jsme prošli s Lékaři bez hranic naše zařízení, tak jsme zjistili, že když potom již bude více klientů pozitivních, že bychom měli uzavřít celé oddělení a pak přemýšlet, kde udělat čistou a špinavou zónu. Jednak nám pomůžou rozšířit trochu znalosti, co se týče covidu, jak se zaměstnanci mají chovat a jak bychom vlastně měli připravit své oddělení v době té největší nákazy. Všichni mají strach o svoje klienty, dost často si neuvědomují, že pakliže oni sami se nakazí a roznesou si to mezi sebou, tak o ty klienty nebude kdo se mít postarat.